Ahoj, vítám vás u nového videa a tohle video bude to nebo to. Já si myslím, že můžeme jít na to. Za prvé sukně nebo šaty. Já sukně nesnáším, takže za mě šaty. Za druhé sukně nebo kraťasy. To je jasné, kraťasy jsou nejlepší prostě. Šaty nebo kraťasy. Kraťasy. Furt, protože legíny nebo džíny. To je jasná odpověď, legíny, protože já džíny prostě nenosím a nebudu je nosit a je mi to jedno. Za druhé, další otázka. Knížka nebo film? Tak rozhodně film, protože prostě je to lepší. Takže sluchátka takové ty velké nebo ty malé a pak záleží jaké. Já teda ty malé takové s těma sponžema prostě nebo s těma houbičkama tam jak to má to takhle přivěšený, tak ty já mám ráda, protože ty velké jsou zase moc takové, že moc nemám ráda, no prostě takhle. Další otázka. Tablet nebo počítač? Asi počítač, protože na tom můžu dělat referáty, všechno, takže takhle. Windows 7 nebo Windows 10. Já rozhodně Windows 7, ale tím, že mi to dělá problémy na Minecraft, jinak na počítači hraju Minecraft, tak prostě mám Windows 10, ale mám radši Windows 7. Další otázka. Minecraft nebo nějaká ta Little Spec hra. Tak já Little Spec hry nehraju, takže mám radši Minecraft. Když jsem hrála chvilku takovéto, kde se si skenovali. Nová edice, no prostě chápete to. Ale jinak ne. Tak další otázka. Třeba doplňky. Doplňky jako náramky a takhle. Nebo náušnice a takhle. Většinou náušnice, protože já fakt doplňky nenosím. Ani prostě nic, já nesnáším náramky. Ale zaostří se jako. Říkám zaostří se. To je jedno, no mám všude prostě. No to je jedno. Takže takhle. Tohle bude teda konec celého videa. Já doufám, že jste si video užili a ahoj u dalšího videa.